Lucie Lamaščová je mediátorka, je lektorka, umí naučit vyjednávat. Předpokládám, že tedy je dobrá vyjednavačka, ale také jejich znalostí je možné využít ve věci takzvaně příslušné osoby a to souvisí se zákonem o ochraně oznamovatelů číslo 171, který byl vydán v polovině roku 2023. Whistleblowing, Lucie, co to je? Tak uh, whistleblowing je takové stranové téma pro Čechy a uh, če, české zaměstnavatele. Uh, Staronové proč? Protože vlastně Evropská unie už uh, s tímto pojmem kokytuje nějakou dobu. Uh, v České republice se uh, toto uzákonilo až teďko v té první polovině roku 2023 a je to zákon o ochraně oznamovatelů, který tedy navazuje na ty směrnice Evropského parlamentu. Uh, Česká republika říká, máme zákon pro firmy, které musí akceptovat tu ochranu uh, toho oznamovatele. Ty firmy se nazývají podle toho zákona povinné subjekty a jsou to firmy všechny nad 50 uh, zaměstnanců. Tyto firmy mají tuto zákonnou povinnost od to, tuším, 15. prosince letošního roku. Ty firmy nad 250 zaměstnanců, ty už tu zákonnou povinnost mají teď od léta od 1. 8. 2023. A ta zákonná povinnost znamená, chraňte ty, kteří cokoliv, nebo cokoliv ne, ale kteří učiní oznámení, kteří oznámí něco, co spadá tedy pod ten zákon o oznamovatelství. A pomáhá oznamovatelům v tom směru, že chrání jejich anonymitu. Uh -huh. Co se může oznámit? Co všechno se může oznámit? Tak Oznamují se uh, záležitosti, které mohou být trestným činem anebo přestupkem, které jsou nějakým způsobem uh, záležitostí neetického jednání. Může to být jak šikana, mobbing, bossing, může to být diskriminace, sexuální obtěžování, ale můžou to být také nějaké znaky trestného činu, to znamená nějaké finanční podvody, špatné daňové přiznání, anebo u třeba farmaceutického či jiného průmyslu, uh, kdy se jedná o zdraví konzumentů, konečných klientů, tak i tam je časté oznámení tohoto typu. Hmm. Třeba produkt nesplňuje ty a ty parametry a podobně. Uh, myslím, že vlastně každý zaměstnavatel nebo podnikatel má na svých bedrech mnoho zátěží, mnoho povinností. Je to spíše další negativní povinnost, a nebo jsou tam také nějaké výhody? No, tento zákon o vysoblovingu už z názvu často evokuje v lidech takovou negativní jakoby, asociaci, ale myslím, že velmi zbytečně, protože. Zákon o ochraně oznamovatelů pomáhá jak na jedné straně oznamovatelům, tak z velké části pomáhá firmám. Protože to, co by ten oznamovatel učinil mimo ty kanály, které, nebo ty kanály, které vedou firmou a řeší se v rámci společnosti, může jít někam do, do těch externích polí, to znamená na ministerstvo, do médií a tak dále. To znamená firma výhoda pro firmu ve whistleblowingu je, nebo v tom zákoně, je taková, že vlastně firmu chrání jakoby na venek, aby mělo, zachovalo dobré jméno společnosti, aby se nepoškodilo nějakým způsobem její kredit a tak dále. To znamená, zákon říká, chráníme oznamovatele, aby se nebál tu věc oznámit a aby byla šance a možnost řešit tu situaci Konflikt, cokoliv, co, co by bylo tedy předmětem toho oznámení, v rámci firmy. Mm -hmm. To je to prvoplánové, ano. v rámci firmy. Rozumím. To znamená firma, která by potenciálně měla v každém případě problém, má možnost interně problému předejít tím, že vlastně se dozví o věcech, které by třeba mohly mít. Uh, delší dobu trvání, aby se jako vlastně vyřešil problém dřív. Rozumím tomu. Uh, každého napadne, může to být nástroj pomsty? No tak každopádně, samozřejmě vždycky jsou nějaké uh, možnosti, jak to jako věc nebo, nebo, situace nebo i zákon zneužít. Nicméně v tomto případě je zákon velmi jasně stanovuje, co je oznámení, co spadá pod oznámení, kdo je ten oznamovatel, který požívá tu zákonnou ochranu. Takže e, jsou tam ale i sankce v tomto zákoně právě pro to zneužití ze strany třeba oznamovatele a nahlášení nějaké nekalečnosti, která třeba nebude pravda, nebude pravdivá ta informace. Nicméně pokud se jako pravdivá e, objeví nebo, nebo vlastně určí, tak je to v pořádku. Pokud by nebyla pravdivá, ale vlastně ten oznamovatel by jednal s dobrou vůlí, a nevěděl by, že to třeba není, není pravdivé oznámení, tak se taky nic neděje. Mm -hmm. je, to, je to takové čistě jaksi logické a správné. Mm. Co se týče toho oznamovatele, ještě bych možná řekla, kdo může všechno být oznamovatelem. Oznamovatelem může být kdokoliv ze zaměstnanců společnosti, ale i těch minulých, i těch budoucích, třeba z nějakých přijímacích pohovorů. I těch, kteří se. Uh, Lidi nebo, nebo, uh, nebo obchodních partnerů, kteří se vlastně s firmou nějakým způsobem setkali, jak třeba na, na bázi nějakých dodavatelských odběratelských vztahů. Ale oznamovatelem může být i partner takového člověka. Čili je velmi široké plénum těch, kteří mohou být oznamovateli a mohou požívat tedy té, té ochrany toho oznamovatelství z zákona. Co to pro firmu uh, znamená organizačně? Uh, firm, které mají 50 zaměstnanců a více je v České republice velké množství. To znamená, každá firma by si měla nastavit tedy nějaké procesy, měla by se seznámit vlastně s tím, co tedy je ta povinnost, co to znamená v rámci teda interního systému, anebo jak vlastně takovou věc řešit, aby to tu firmu co nejméně zatížilo. Tak ta zákonná povinnost je vlastně v to, ve dvou ohledech a prvním z nich je založení interního oznamovacího systému. Vlastně možnosti, jak oznámení oznámit pro oznamovatele. Tak, aby zůstala zachována jeho anonimita. A já teda několikrát teď mluvím o, tom, o té ochraně o oznamovatele stran anonimity, ale proč? Aby právě ne, nemohlo dojít k odvetným opatřením a aby nemohlo dojít tedy ani k obavě, že nějaká odvetná opatření za to oznámení nastanou. A ten systém je možné na to mít nějakou aplikaci? Určitě, nebo... <laughs> to je softwarové řešení, nabízí to uh, několik firm či skrbubice. naše společnost tři, třeba spolupracuje s jednou z nich, uh, velmi známou. A která zařizuje pro té společnosti interní oznamovací systém. To znamená nějakou možnost, jak oznámit oznámení. Nejčastěji je to přes oznamovací formulář. Uh -huh. Samozřejmě to oznámení lze učinit i telefonicky nebo e-mailem. Uh -huh. To není tak často využitelné, uh -huh. tato možnost. Co je to, já jsem tě představila jako příslušnou osobu. <laughs> uh, Lucie, co, co vykonáváš v rámci role příslušné osoby? Tak já musím říct, že naše společnost poskytuje několik příslušných osob, respektive tým šesti příslušných osob, kdy pomáháme společnostem právě v tom navázání na ten interní oznamovací systém, protože ten proces je následující. Oznamovatel oznámí přes interní oznamovací systém, pravděpodobně přes oznamovací formulář, nějaké oznámení. A teď, co se bude dít dál? Musí tam být někdo, kdo má mlčenlivost a zachová to anonymitu právě oznamovatele, a to je ta příslušná osoba, podle zákona se jí tak nazývá. Ta může být interní, to znamená zaměstnancem té společnosti, anebo externí. My poskytujeme společnostem externí příslušné osoby, u nás vlastně mají v rámci jedné nebo zakoupením jedné příslušné osoby celý tým příslušných osob, protože tato osoba navazuje přímo na to oznámení. To oznámení musí přijmout a musí posoudit, zda splňuje ty znaky, pod který, které spadají pod ten zákon o whistleblowingu. Pokud ne, jedná se o stížnost a ten oznamovatel je o tom právě to příslušnou osobou vyrozuměn. Ano, děkujeme za toto, ovšem ne, toto není oznámení podle zákona o whistleblowingu, toto je stížnost, doporučujeme řešení to a to. Pokud je to to, co spadá pod po tento zákon, a je to tedy to oznámení v pravém slova smyslu, tak potom tato příslušná osoba navrhuje řešení, navrhuje řešení vlastně statutárům, jednatelům, managementu společnosti, anebo tento management má vlastní řešení. Ale zase úkolem té příslušné osoby je informovat o tom, tou tou cestou nebo tou anonymní cestou uh, toho, toho oznamovatele zpátky. A tak věc pomoci dořešit. Uh, někdy to řešení je ovšem náročnější, že to není jenom uh, Poslyšte, tady jsme se něco dozvěděli od tady anonymního člověka XY, jak to budeme řešit a jednoduchá odpověď, která se přinese zase zpátky k oznamovateli, takhle to většinou nebývá. Bývá to často složitější proces a právě proto to naše příslušná osoba poskytuje právníky, advokáty, psychology, mediátory, lidi, kteří mají všichni zkušenosti s managementem a z managementu uh, společností, jednání ze st statutáry a tak dále. Uh -huh. Čili poskytujeme širší plénum uh, té podpory. Uh -huh. Uh, Lucie, uh, chápu, že vlastně jsi v roli uh, příslušné osoby, uh, která je teda externího charakteru, ale možná by bylo dobré, aby i v rámci firem byla um, delegována nějaká jedna osoba, která takovou interní příslušnou osobou, která vlastně může komunikovat s vámi a vlastně uh, společně s vedením firmy vlastně najít to řešení, uh, je, je, představuji si dobře, tenhle ten model funguje to přesně takhle, nebo takhle včetě, by to mělo být? Určitě takhle tohle je. Vlastně na ten navazující interní oznamovací systém potom v tento moment přicházejí právě ty příslušné osoby, které mohou být buď externí, jako jsme my, anebo interního charakteru. V tom interním prostředí jsou často na toto místo nominovány osoby z oddělení compliance nebo z oddělení HR a nebo to bývají také často firmní ombudsmani. Uh -huh. Tak tyto tři profese nebo tři pozice v těch společnostech se tímto zabývají. Výhody mají v tom, že znají to prostředí firmní, ale může to být právě v, tom, v tomto ohledu, toho oznamovatelství i nevýhodou. To znamená, za mě si myslím, že je ideální kombinace právě té interní a externí příslušné osoby. Uh -huh. Uh -huh u těch menších firm, které mají jenom 50 zaměstnanců, může to být třeba přímo majitel společnosti, jednatel společnosti, ředitel společnosti? Ideální to samozřejmě není, protože přijímá to oznámení od toho oznamovatele pod rouškou té anonymity, právě aby došlo k odvětným opatřením. Čili v tomto případě ideální využít třeba tu externí příslušnou osobu právě z toho důvodu i, protože jsou tam určité limity a termíny, které musí to oznámení a to je zpracování podle zákona mít. A pokud budu mít třeba jenom jednu tu příslušnou osobu v té společnosti a pojede třeba na dovolenou nebo nebude moc nějakým způsobem do práce, bude třeba uh, nemocná na nemocenské, tak hrozí, že vlastně jakoby, Projdou ty termíny, aniž by bylo reagováno, a to je potom špatně a pod sankcemi okay. pro to zákona. Čili, Teď si zmínila téma termínu. Jaké jsou tam termíny? Do týdne se musíte tomu oznamovatelu dát vědět, že to oznámení je přijato, a do 30 dnů musí být nějakým způsobem toto téma posunuto. To znamená, že bylo řešeno, bude se řešit a tak dále a musí o tom být spraven ten uh, oznamovatel. To, ta, tato tato lhuta se dá, nebo se může ještě několikrát posunout, zase o 30 dní, ale musí se o tom informovat stále ten oznamovatel. Uh -huh. A ten report uh, jde někam, do nějaké instituce? Ten report do žádné instituce nejde. Jde o to vlastně, aby ta situace byla vyřešena. Aby to bylo urovnáno, aby to bylo vyřešeno. Má to jak preventivní charakter a může se předcházet určitým konfliktům, tak vlastně se ty už vzniklé konflikty mohou dořešit v rámci tohoto systému nitrofirmní. Mm -hmm. Takže vlastně uh, celý ten systém má na pomoci uh, firmám jednat uh, korektně, předcházet problémům uh, um, být v souladu se svými etickými uh, pravidly v rámci firmy a nebo v rámci vlastně celé společnosti. Takže uh, to je uh, nový zákon o ochraně oznamovatelů neboli zákon o whistleblowingu. Děkuji Luci Lamačové. Taky děkuji.